Nadaní výtvarníci a literáti z řad školáků Základní umělecké školy Everandové vystavují v Ústecké knihovně. Veřejnosti zde chtějí prezentovat především společnou knihu, která vyjde letos v létě a nese název Cesta. Publikace v sobě spojuje texty žáků literárně dramatického oboru a kresby těch, kteří navštěvují obor výtvarní. Ono to původně vzniklo tak, že já jsem požádala kolegyni z literárně dramatického oddělení Táňu Mádlovou, jestli by se u nich neobjevily nějaké texty v hodinách, a které bychom my potom následně mohli zpracovat a oilustrovat a udělat typografickou úpravu. Takže takhle jsme jako mezi sebou, mezi oborově rozpoutali spolupráci. Je to na téma cesta. A toto téma žáci uchopili vlastně sami, a jak v literárně dramatickém oddělení, tak i u nás ve výtvarném oddělení. Zatím tady prezentujeme teda rozpracovaný projekt. Konečný je teda otázkou budoucnosti, ale předpokládám, že by měl do konce května vzniknout a dokončit se a měla by vzniknout kniha s autorskými texty žáků tedy a s autorskými ilustracemi a úpravou. Kromě ukázek z knihy Cesta jsou na výstavě k vidění také některé ilustrace k baladám Karla Jaromíra Erbena. Ty chce Základní umělecká škola Everandové knižně vydat rovněž letos, ovšem pouze v digitální podobě. Zdejší pedagogové věří, že v podobných knih v budoucnu vyjde ještě minimálně několik. Žáci jsou totiž opravdu talentovaní a mají v sobě velký potenciál. Já bych řekla, že máme spoustu talentů. Pak se samozřejmě stává, že žáci jsou šikovní i ve více oblastech, nejenom ve výtvarné, ale pak já nevím, třeba i v biologii a v jiných oborech, takže pak je pro ně velice těžké se rozhodnout, jestli se dají v této době tím uměleckým směrem, anebo jestli třeba půjdou na práva. Ale talentu je spousta a snažíme se je vést k tomu, že i pokud by třeba nevystudovali uměleckou školu, takže mohou tvořit, mohou, já nevím, vydávat knihy, nebo mohou, já nevím, designově prostě pracovat, nebo počítačové návrhy dělat a podobně. Ústeckou knihovnu žáci Základní umělecké školy Everandové se svou tvorbou navštěvují pravidelně. V knihovně vystavujeme již po několikáté, třeba jsme tady měli komorní výstavu na téma Karel Hynek Mácha, měli jsme několik vánočních výstav, takže se sem rádi vracíme. Veškeré informace o výstavách, které jsou v Ústecké knihovně aktuálně k vidění, najdete na www.svkul.cz.